Tak, já vás tady vítám. Natáčím video, jak se obalujou, jak já obaluju omalovánky do průhledné folie. Takže tady máme omalovánku, nůžky, pravítko a folii. Takže ta folie vypadá takhle, je to stezka. Tohle je ta menší forma, je to 1 metr jenom. Ono se to moc se to nezaostří, doufám, že zkusím takhle, ale no. Je to prostě tak, takhle to vypadá. Tak. Takže si vezmeme omalovánku. Já si tady sundám tu folii z toho, doufám teda. Co si to sundám rychle, protože většinou mi to trvá. A dobrý. Tak. Tohle to sundáme, to nepotřebujeme. Tak a máme tady takovouhle folii. Je to ještě tadyhle, co máme zadělaný, takže ještě to tady musíme, no, já to tady takhle odstříhnu, ať se s tím tady nepeklujem, doufám, že neprostříhnu kus toho, ne, dobrý. Tak, je to taková folie, teď mi to tady bude dělat neplechu, ale asi. Tak, jsem to sundala. Super. Tak. Takhle folie je klasická, jakoby nalepovací. Z jedné strany, z druhé strany. Takže já si tady to takhle odměřím, abych to měla kousek dole. Tak centimetr. Může být i víc klidně. Takhle a tady, z každé strany tak centimetra kousek. Takhle. Nevím, jestli to vidíte, já si vás trošku dám nahoru, ještě vydržte. Tak. Možná, že to bylo lepší. Tak, to dáme na druhou stranu, takže takhle to uvidíte líp. Necháme tady větší prostor, tady taky. Tak. A teď si to takhle přehneme. A tadyhle asi, jak máme tu jednu část toho, tak si asi ustříhneme i tu druhou. Když to bude o něco větší, nevadí. Takže si to odstříhneme tady. Myslím si trošku. Ještě oddálím, přiblížím, nevím, prostě takhle asi, tak, se otočím, tak, takže tady jsme, tak to ustříhneme, třeba tady to je jedno, tak, tohle to už nepotřebujeme a tohle to ještě budeme potřebovat. Tak, teďko si to otočíme. Takto. A jak máme tu knížku, tak se budeme snažit to odstříhnout. Já bych vám to ukázala takhle asi. Takhle. Aby jsme měli i tady nějakou část. Takže asi někde tady to odstříhneme. Abych se neprostříhla. Tak. Podle ty čáry tady to odstříhneme.
celý pěkně až do konce. Tak. To už taky nepotřebujeme. A teď konc přijde taková ta horší, koukám, jak to mám pěkně zašpinění. Taková ta horší věc. Máme to už nastřihlý, naměřený. Takže si vezmeme umalovánku. Musím zase blbě dělat, protože... A teď konc tady si musíme ten jeden roh odlepit. Ono to jde hrozně špatně, ale... A už to máme. Tak. A je to takováhle průzračná folie. Takže si to odlepíme jenom takhle na kousek šířky. Tak. To máme odlepené. Teď si dám tu malovánku. Takhle asi. Tak, a teď, jak jsme to odlepili, tak jsme měli nějaký kousek přes a z boku taky přes, takže to nalepíme jenom asi takhle. Tak. Takhle. A teď můžeme klidně jet jenom takhle rukou, aby jsme tam neměli hrboly, žádný bublinky. Já to mám teda radši, když to můžu dělat takhle. Si to udělám tím, ale ještě to zkontroluji vždycky rukou, jestli tam nejsou žádné bublinky. A takhle jedu, až dojedu do konce knížky. Tak. Tak. Točím to extra pro Janu z kanálu, co teďkon vyšel. Že mě o to poprosila, že by to ráda viděla. A třeba to někoho zaujme taky. Tak, teď máme jednu část, takže si to vezmu. Takhle si to přehodím. Tu vrchní mám dole a tu dolní mám nahoře. Takže si to dám takhle přes tu... Teď se mi tady plete papír, takhle přes tu vazbu. Trošku to natáhnu, aby to bylo trošku natažený, uhladím to. Tak. Teď to tadyhle. Tady to nikdy moc nedrží, protože zrovna tohle je taková nějaká plátěná vazba. Takže to asi moc tady držet nebude. Ale zase až dojedem, až pojedem tadyhle, tak to tady zase se bude držet normálně. Tak. Jo, a buď to takhle jenom rukou postupně. Taky to jde. Tady se nám udělal už jeden. Dobrý, jsme to dostali. Přehyb. Ale já nejradši takhle to si jedu vždycky s tím pravítkem. To se mi zdá, že to je takový. Ještě to zkontroluji, jestli tam nemáme žádný záhyb. Jinak, když by se tam nějaký udělal, tak to jde krásně jako odlepit. Jo. Že nepoškodíte ani tu knihu. Takže to je právě ta výhoda. Tak, takže to takhle sjedeme celý. Tak. Máme to celý krásně zalepený. Tady jsme to nějak od... Jsme to dali hodně, nevadí. Tak. No, dobrý. Tak, teď konc teda, protože to tady máme hodně nějaký moc, tak si to ustřihneme. Ať se nám to tady neplete. Budu to mi trochu křivě, ale to nevadí. Tak. Takhle nám zbude vlastně papír bez té folie. Tak. A teď konc. Tadyhle si nastřihnem část. Jako když se balí knihy. To určitě všichni znáte. Z druhé strany část. Tak. A z téhle strany to uděláme to samý.
to. A teď ještě, když už máme tohle nastřihlý, tak si nastříhnu, já si teda je takhle nastříhávám ty rohy, abych je měla takhle nastřižený koso. Jeden roh. Doufám, že to vidíte trochu. A ten spodní uděláme taky. Jenom až si to nějak poberu. Tak já to nechám ležet a doufám, že to neudělám. Jsem si to myslela. Tak to přizvedneme. A takhle to odstříhneme. Tak, to je další. A tady takhle uděláme to samé. To samé na obou dvou rohách. Teda na všech čtyřech, kecám. Takže to tady takhle. Tady mám ještě ten telefon, tak se mi to dělá blbě. Tak, jeden a spodní. Druhý. Tak. Teď to takhle otevřeme. Je to jedno, jestli spodek, vršek. Tak. Bych ráda, abyste to trošku viděli. Tak. No a přelepíme si tyhle ty. Tady, co máme. Tady většinou se mi to trošku skrabatí, ale tady mi to až tak nevadí. Takže jedna část. Druhá část. K podivu dneska ne, tak to jsem ráda. No, koukněte, tadyhle se mi to trošku, ale to, ono se to dá trošku vyhladit, takže to je takhle fajn. A vrchní část. Tak, takhle to máte. Takhle to je jedna strana. Uděláme následující stranu. Můžeme dát na stranu. Tak a zase spodní strana. Já jsem to vždycky měla tendenci jako vytahovat, ale pak jsem zjistila, že mi to se krabatí daleko víc, když to vytahuju, než když to nechávám takhle. Klidně můžeme tuhle, jakou chcete to. To už je na vás. Další. Tak a poslední strana. Tadleta. Tak. Takhle. Můžu vás ujistit, že se to vůbec nerozdělává. Tak, teď konc odstříhneme tyhle ty lůžky. Ať nám to tam nepřekáží. Takhle. Tak. Druhý růžek. Já si všechny takhle, jak bych to řekla, já si je všechny obaluju do této folie, protože já to pak tahám i ven. Na zahrádku a tam si maluju a já bych tam měla hrozně špinavý a mě by to rozčilovalo. Takže tak. No a máme to hotový. Omalovánka obalená. A je to. Takhle to vypadá z jedné strany. Vidíte to, že to nejde pořádně
Jo, pokud byste chtěli, tak to klidně sundáte, ale já to možná ukážu, jestli se k tomu doberu. Mělo by to jít sundat, ale já to ani z těch vymalovaných omalovánek nesundávám, prostě to tam nechávám, no, tak tady to zrovna na tom papíru není zrovna nevhodný. No, ale takhle to vypadá. Mám to na všech omalovánkách, nikdy mě to nevadilo, nikdy jsem to nesundávala, takže to je moje obalování omalovánek. Já vám děkuji za shlédnutí, přeji vám příjemnou neděli a krásný následující týden.